Ahoj, vítejte u dalšího dílu Honzíkovy cesty a dnešní díl bude pro změnu trochu rock'n'roll. Dámy a pánové, Petr Lebeda. Čau. Čau, Honzo. Čau, nazdar. Tak usnesli jsme se na Magdaléně, proč pak asi? Proč pak asi? Páč máme podobný názvy, že? Máš tam G, E-mol, D, C. Jo, že vlastně má. Tak si to uvidíme. Tak si to můžeme zahrát, jo. Raz, dva, tři, čtyři. To asi stačí. Jo. A tohle neumím, to tu sloku ještě. Jo? Chceš se toto? Chceš se to dát? Já si dám trošku víc k noze tohle. Jo. A to jsou takové jako vybrnkávačky o tom. Jo, vlastně začínáš na Gčku. Jak vlastně slyšíš dolů z toho. Dčko. Jo. Tón je furt stejný, to háčko je furt stejný. Jo. To je vlastně si musíš přehrát. A pak je to obráceně. A my tam děláme, jakoby ty pauzy, že jo. Jo, chtěl jsem se tě ještě zeptat, je to se rozhodlo mě pro muzikanty, co vlastně hraješ? Tak převážně hraju na kytaru, jo, kdyby se někdo lekal, že třeba na diapozitivy, tak ne, tak je to na kytaru, ale hrozně jsem si oblíbil jakoby Fender kytary už vlastně od začátku a teď aktuálně teda tak mám tohohle Strata s třema singlama. Je to teda jakoby custom shop, heavy relic, jak je vidět, tak je teda omlácený, to není moje práce, tak to bylo, takhle už to bylo pořízený, jinak je to nějaká. Jsi šprtpankáč. No, ale ono i ty moje kytary ostatní, co mám, tak jsou docela dobře dorasovaný a to byly koupený úplně nový. Jo, jakoby krásně lesklý a tak. Zálohu používám taky jakoby tři singlovýho Strata Deluxe, který vlastně jsem jenom hledal, aby měli k sobě co nejpodobnější zvuk. Já to víceméně se snažím celý ten koncert odehrát na jednu kytaru a když jenom praskne struna, tak potřebuji, aby to hrálo co nejvíc podobně. Jo. To je asi tak celý. No. Tak jo, jestli se vám video líbilo, určitě neváhejte dát odběr na náš kanál, sdílejte, lajkujte, jak je libo, sledujte Petra, sledujte Rybičky a sledujte Jelen.